Ahoj, jsem Aki a vítám se s dalšího Robloxu tady s Landou. Čau. Dneska tady budeme utíkat a zároveň hledat exit, jo. Je to takový, až se to zahrám, tak asi pochopíte, o co go. Trošku mi to řeknu, i dáme mi tady tutoriál, tak se na to koukneme. Chceš tutoriál? Tak jdu do tutoriálu. Radši vidět, do čeho jdeme. Welcome findu, jasný. Takže hledáme vždycky, vlastně to je klasický find button. Plus minus by mělo být, já jsem si teda myslel, že to je jakoby escape room, takovej. No já právě jako taky, jo, ono ne. Ono ne, no, to je celkem škoda na jednu stranu, ale tak nevadí. Hlavně je dobrý, že každý to má sám, že neotevřou se hned dveře pro všechny. Jo. To rozhodně, tady to bude zase někde. No někde úplně totálně skrytý, vůbec totálně nevím, kde by to mohlo být. Já bych čekala, že to bude na těch hranolkách, ale ono asi ne. Kurňa, kde to je? Je to na tom křesle? Ne. A ono to má být ale červeně, furt je to vždycky stejný. Jo, je to na tom křesle. Zezadu? Zvládli jsme to, tuto já jsme zvládli. Takže vlastně tady máme find the button. Čekala jsem, že to bude něco ve stylu, jako máme v žmera Epic Minigames, kdy hledáme prostě konec, exit v takovém tom hradu. Bohužel není tomu tak. Je to škoda, nicméně jsme máme teda máme level se školou. No takže tak to bude hodně to těžký. To je trošku, upřímně, pro mě to bude asi takový trošku blitinka, kvůli tomu, že jak furt otáčíte tu kameru nahoru, dolů a tak, tak to je trošku nesympatické. A už mám teda button. A kde? První lavice u okna. To fakt? Oh. A jo, máme cool. Skřínky. Počkej, to jako, nemůžeme jako pro... Jo, aha, tak to je dobrý. To bylo jednoduché, dobré. Ano, počkej, já jenom tam musím naměřit tu kameru, abych to zmáčkla. Opět jsme teda ve třídě. Mám. Přímo zase ze spoda. Jo, vidím. A se nám další dveře. Že... Jasný. Tady jsme byli asi očividně ve fyzice. Tady máme takový skladiště. Mám. Jo, tak to bylo jednoduchý, pohoda. Teď celkem je to celkově jako jednoduchý, díky takový bohu za kuchyňky, to. Takový kuchyňky, to je rostomilý. To by si brala, ne, ve škole? Jo, celku jo, tam byly dvě a takový, Tady, tak, tady kofider. To mám. Tady, kde, jo, v umyvadle, ježiš, to je hustý. Jakože jednoduchý, ale zároveň vám to dá i dost zabrat, něco někde najít, našla jsem to. Kde? Že já utíkám. Za krabicí, jasně. Za krabicí, ano, přesně tak. A jsme výdelně, vidíte, to jsme teďka točili. Koukám tady do automatu, že ty jsou taky červený, bohužel asi očividně nic. Tak nevadí, jdeme koukat tady dál. Vidím. Tam jsem to někde zahlídla. Ne, tak to byly asi... Ty mi jaký přišel, jak kdybych tady něco viděl, ale ne tady, ale někde ještě. Tak já teď nevím. A, mám to! Tady. Jo, vidím. Tak ono to tam zbátlo ty červený... To pítí červený. Jo. Plechovky. Měl furt petky, oni to byly plechovky. Tak tady to je celku dost červený. Tam nemůžem ani. A za to nemůžem. Popřípadě to může být na nějakém míči. Popřípadě to můžeme mít tady takhle za tou obrubou. Já to tady nevidím nikde. Tak tady ne. Počkej, ještě možná tady koš. Nebude to třeba tam asi taky ne? Ne, ze zadu to nemůže být. Je, ale ten týpek to naš... tady to je. Míč. Co? Na míči? Míč, je to na míči ze spoda. Jo, tak toho bych si třeba vůbec nevšim. Posilovna, tak to je velice jednoduchá, vendo, tu hned najdeš. Tady máme takový jako kabinet pro učitele, dokonce i knihovničku tady mají malou a v knihovně to není, dobře. Gaučík, jasný, pod gaučem. Ježiši, to je mini. Mini to tam je, ano přesně tak. Opět knihovnička, automaty, kytka, pod gaučem to není, ani za gaučem. Ten automat, zezadu, nebo ze strany. Jo, tak to je hodně nepatrné a přídalo se to, dalo se to. A dokončili jsme máme školu. To. A máme tady hotel. Máme dva levely, buď hotel, anebo můžeme jít do práce. Jdem do office, teda hotelu, sorry. Dobře. To by vás zajímavě taky, tyjo. Tady to bude taky červený, budu v to doufat. Jo. Ano, tamhle v dálce.
to vypadalo takový jak button, takový to policie, nechtěný host, něco takovýho. Jo, pravda. Ok, button je pod stolem. Jo, vidím. Když teď je divná hudba. Jo, trošku ji slyším, není to extra nad podžidlí. Ano. Umím si představit takovouhle hudbu tady na poličce, představit ve výtahu. Zase tak těžký to není, tyjo, musí se nechat, že Iris tak dělá mnohem těžší. Iris dělá extrémně těžší. Truhlík. Truhlík? Asi jak to dělá... taková malá místnost, tak to no. Fakt není, a za prvý je to fakt jako vidíte, že to je červený, a ne, že to je jenom button, který je vlastně do té barvy umyvadlo. Prosím tě, kde to bylo před, jo, tady to máš, aha, na truhlíku, jasně, a tady máš umyvadlo, jo. Tady okay. Mám pak deska, teda stůl. Ano, ok, vidím to. A teďka jednoduchý. To máme... Nahoře truhlík. Jo, mám to, nahoře truhlík. Je bazén. Ježíš, i bazén, to je cool. Ok, tak to bude, tady zezadu křeslo. Křeslo, jo, ok. By člověk čekal, že to bude... Jak se tam dostanu? To bylo fakt, tak vlastně nemí ten office, Vendo. No, jdem se na něj mrknout tady. Jdem se tady na něj podívat, velice rychle. Takže jo, jdeme do práce, Baky. Jdeme do práce a máme to tamhle na zdi. Ano. Elevátor. Ježiš. Elevátor, nahoře. Výtah nahoře, ano. Další jsme teda patro. Do vlzli, ano. Tady, ze zadu. Jo. Prostě na té straně. Krása, jdeme do další asi kanceláře nebo chodby. What the fuck? Zaměstnanec měsíce. To jsem já. Ne, tam jsem já. Já tam mám ale sám sebe, takže to jsem já. Tady krabice. A jo. Cool. Krabice, tady to bylo trošku těžší, ale zvládlo se to. Kytka. Vepředu kytka. Jo, a jo, kytka. Vepředu kytka a opět tady vidíte toho zase, ježišmarja, vážně tady měsíc je lepší. Jo, to je ale hezký. Jak to je, jako, každý má svoje místo. Jako na jednu stranu je to fajn, ale nevím, mně se to třeba nelíbí tohleto. Tohle není moc hezký, ale mně se třeba líbí většinou takovýhle, že máte jako soukromí, že na vás nikdo nečumí, jestli teda něco děláte, neděláte a tak. To se mi celku nelíbí. Tady. Automat. Krása, a opět jdeme do výtahu. Takže jdeme asi podle mě domů. Jdeme domů. Že jsme si odpracovali, víš? Tady krabice. Tady jsme teda vyšli a jsme takový jako divný chodbě. Nevím, kde to teda může být. Teďka to taky rychle nevidím. A tady ze zadu. A jo, dobrý. Dobrý, i že jsme teďka už pět východ? Ne. No, nevím. Já nevidím ze strany, ty jako Vendo, ty jsi šmaně slepej a zvládli jsme to. Jsem slepej hrozně. To je jako všechno. Máme jo. Tady další teda coming soon, bohužel nevíme, co to bude, ale teda bylo to velice rychlý, na to, že jsme zvládli 4 mapy projít během 9 minut. Ty krásno, no tak to je hodně krátký. To byl spíš jako speedrun button, než... Find button. A, tak když už teda máme ty peníze, mám 200 coinů. Ty máš 197 jenom, jo? Jo, 197. Divný. Když mám těch 200 coinů, tak to si rovnou za to něco koupíme, ne? Jestli vůbec na to budeš mít. To je za 4000, dobře. Tak co tady? 300 pade, jasně, co je nejhlavnější? 200 je žlutá. Tak... Na to nemám. Tada. Na to, tváže tady někdo má třeba 70 tisíc. Prosím, co? Co? Jak je to možný? Nemám páru, ale já doufám, že se vám to líbilo. Bylo to fakt jednoduchý, až divně jednoduchý, ale bylo to hezky vidět, takže tak. My se uvidíme u dalšího videa. Mějte se krásně a čus. Čus.